Před dvěma dny jste byla sražena černým autem. A od té doby je váš manžel nezvěstný. My jsme si ale uvěřili, že ve vámi udané lokalitě není žádná nehoda hlášena. Viktorie, kde můj manžel? Podívejte, vzhledem k tomu, že jste cizí státní příslušnice, předáme váš případ kolegům. Kolegům? Státní bezpečnost. Doktor Skála. Velký odborník na Rusáky. Viktor zmizel. Nikdo s tím nic nedělá. Nikoho to nezajímá. Ani policajty, ani ambasádu. Víte, ono to docela citlivá věc. Bola se s tou ženskou. Co říká, je to důležitý. Miss Kalava? I have to find my husband. These are complicated times. You're not going to help me. Budem potřebovat od poslech do bytu. FilmIsNow. Nic na papíře. A nenapadlo vás, že třeba zmizel schválně? Vy jste ho do něčeho namočil, že jo? Marie, pochopte, tady nejsme v Londýně, jo? Vždycky za váma může někdo být. Nothing's going to change. Because we're going to actually fighting communism now, aren't we? What then? Russia. Bez dokladu se se mnou nikdo pořádně nebaví. Nemůžu vůbec nic zjistit. Chápete, že bych vás tím ohrozil? Celý tý roky čekáme jenom na tuhle chvíli. V Polsku to už běží. Něco se semele a půjde to. Kde skrývají se Viktor Skála? Hey, it's Lisa. Did you know that the TV show with the most amount of Emmy Awards is Saturday Night Live? Since its beginnings in 1975, the show has won 54 awards and has been nominated 242 times. Now, do you like my shirt? Are you a sleep-deprived binge watcher? You need to get one of these shirts. Click on the link in the description.